Vítejte u dalšího videa z Minecraft triků, které jste 100% před tímhle videem neznali. Sleduj od začátku až do konce, protože bys to pak mohl litovat. A taky sdílej tohle video kamarádům, ať si poflexí, že znáš něco, co oni ne. Vítejte u dalších triků a tady ten je fakt skvělý. Pojďme si ho teda rovnou zkusit. Moc se mi teda tomu nechce věřit, že by to bylo real, ale tak uvidíme. Spawneme si sem Shulkra. Tak, ok, Shulkra je na světě, budeme teda ještě potřebovat piston a redstone block. No a teďkon jakmile uděláme tohle, tak by, ok, fajn, tady to funguje. Vypadá teda hodně kruto, přísně, můžete se podívat, dámy a pánové, že to vypadá fakt skvěle. No ale že by fungovalo to, co ukazují tam, že by to šlo i do čestky, tomu se mi nechce věřit. A když už bude ta čestka normálně fungovat. Tak schválně, to teď zjistíme, dámy a pánové. Shulkr a šup tam s ním. OK, a počkej, a funguje. Tak tohle je OP jak prase, to máte normálně Shulkr čestku. Doslova a do písmene máte Shulkr čestku. Tohle to je skvělý triček, tak se určitě zkuste i vy. Ok, dámy a pánové, jako sice tady ten týpek, jak můžete vidět, dělá vlastně to, co já, ale udělal to na Java edici. A kdo ví, třeba i na špatný verzi. Pojďme si to zkusit teda tady na Bedrock edici. Něco mi říká, že by to mohlo fungovat. Takže vezmeme si spawn drownda. Teď budeme potřebovat tady to. No a budeme potřebovat někoho s tridentem, tak. Ok, a jdeme mu to hodit. Cože, ono to fakt funguje, dámy a pánové, ok, měl jsem pravdu, můžete vidět, že to fakt funguje a je to teda o mnoho lepší, než se s tím nějak štvat a zbytečně ho třeba zabíjet, jako jsem teď udělal já. Jakmile najdete týpka s tridentem, tak mu prostě hoďte tady tu mušličku a je to, hele, a co když mu hodíme něco jiného? Vezme si do ruky i to místo toho nebo ne? Ok, nevezme, takže asi to platí jenom pro tohle, jo, teď už mi to nechce vůbec vzít, každopádně je to tak, ok, na podruhé už to nefunguje, ale mohli jste vidět, že na poprvé to fungovalo, tak si to zkuste i vy příště. Ok, sorry, no sorry, tady to fakt musí být fake, protože jestli nebude, tak jako už se z toho fakt zblázním. No nic, pojďme se teda vzít úplně všechno a pojďme to zkusit. Iron, gold, diamanty. A přece jenom, musíme to zkusit z jednoho prostého důvodu. V tady té sérii jsme se dozvěděli, že i nemožný se stává možný. Tak, vezmeme si i netherite. Ok, a to by zatím vlastně nějak mohlo stačit. Takže, přejmenujeme na netherite. Tak, máme svůj první netherite. Teď si vezmeme další netherite. Vezmeme si diamantový netherite. A teď netheriteový netherite. Tak. OK. No a teď tady vedle musíme připravit oheň, potom pressure platey a na to lávu. Další tady byl kaktus. A úplně na konci se to rozbilo ve vodě, nebo jako, jak to mám pochopit. No OK, dobrá, máme to tady. Když si teď vezmeme třeba nějaký normální diamant a hodíme ho do lávy, tak je po něm, do ohně je po něm, to stejný. Tady kaktus, ale to bych si musel trefit, tak je po něm a ve vodě můžete vidět, že zůstává, akorát proplul. Tak s vámi to pojďme zkusit s našimi novými netheritama. OK, tak pojďme na to. Házíme to tam 3, 2, 1, teď. OK, a what? Cože? Jo. Ty všímavější z vás si mohli všimnout, že dole mám 62 místo 64. No a to je, protože je to prostě fake, jo, bohužel. No ale jak to ty týpci udělali? Šup, šup, to je odpověď úplně na všechno. Tenhle ten hrozně dlouhý příkaz, co můžete vidět v chatu, si napíšeme do jednoho. Tohle to je další příkaz dnešního videa. Je to fakt neskutečný, je to těžký a s opisováním vám přijde hodně štěstí. No a teďkon můžeme zkusit hodit normální gold. A můžete vidět, že to nic nedělá. No a teď už to stačí jenom hodit. A jak můžete vidět, je to tady. Takže můžete vidět, že to fakt fungovalo. Zkuste to klidně i sami a my jdeme dál. Počkat, to si děláš srandu, pojďme to zkusit nejdřív na Javu, i když týpek to dělal na Bedrock edici, předpokládám, že na tom Bedrocku to fungovat bude a tady ne. Ale pojďme to pro jistotu zkusit i na Javu, protože by to bylo mega skvělá vychytávka, která by se určitě hodila několika tisíce, dokonce i milion hráčů. Tak, máme elitru, dáme si ji na sebe, no a pojďme, vletíme dovnitř, tak a teďkon už bychom měli projít a nejde to. Pojďme na ten Bedrock. Brum, pum, máme tady Bedrock edici, dáme si elitru a pojď, to mě teda mega zajímá tohleto upřímně. Tak schválně, game mod, survival. Vy se zatím typěte do komentářů, jestli to bude fungovat nebo ne. A jdeme na to, let's go! Ok, narazili jsme. A co teď? Počkat. Ok, jedna chyba. Tohle to musí být rozbitý. Toho jsem si nevšiml. Sakryš. Tak a co teď? Game of Survival a pojď. Ok, a teď? Nejde. Ok, možná musíme jít prostě jenom trošičku dál odsaď. Podle mě bude hodně důležitý, abychom se tam i hitli. Co teď? Pustím a. OK, a pojď. Schválně? Nejde. Fakt to nefunguje, jo. To se mi nějak nezdá. Pojďme ještě jednou.
OK, tak to jsem to jako spíš podletěl, ale nějak divně objevily se mi dokonce i bublinky. Tak schválně ještě jednou. OK, a teď? Ne. Nejde to, sakra. OK, musel to být opravený, protože jsem reálně našel videa na internetu, kde to lidem taky fungovalo. Takže to zkuste sami a dejte vědět do komentářů. OK, pojďme si ho, dámy a pánové, aktivovat. A pak zkusíme tohleto, protože se mi tomu fakt nechce věřit, že by něco takového mohlo fungovat. Použijem hlínu a houbu. Teď konci vezmeme bone meal a jdeme na to. 3, 2, 1, teď. OK, počkej, a když teď v survivalu to zničím, tak jako, what, cože, to si děláš srandu. A počkat, jako to takhle můžu dělat z každé strany. To ne. Počkej, to fakt jako můžu dělat z každé strany. To si děláš srandu, ne? Počkej, teď jsem jako zničil. What? Takže jako když budu hodně šikovný, tak si to tím dokážu zničit úplně celý a ještě. Si tady třeba dokážu dát jenom jeden frame. To si děláš srandu, ne ze mě. Ok, předpokládám, že tady toho bychom se asi taky nějak zbavili. A měli byste to prostě takhle. Co to sakra je tudleto? Ale to je potřeba se pořádně vybavit. Proto jsem rozjel novou letní jarní kolekci, která to sluníčku pořádně natře. Můžeš si koupit třeba skvělou čepici a o mnoho více. Tak klikni na první odkaz dole v popisku nebo si napiš do vyhledávače gomerch.cz/cs/halovec. Vypadá to hodně neuvěřitelně, ale pojďme to i přesto zkusit. Vezmeme si piston, jak z jedné strany, tak i z druhé strany. Takhle to přesně vyjde. Teďkon redstone, šup, nějak takhle k němu si to dal, ne, k sobě asi předpokládám. Možná nějak jako takhle. Ok, teďkon se musíme jít a dáme sem set block, vlnovka minus jedna, vlnovka, Minecraft nether portal. Ok, máme tady nether portal. A teď tady úplně to stejný, akorát end portal. Ok, ale z nějakého důvodu mi to nefunguje, ok. Takže tady to nepůjde. Tak sem pojďme dát teda něco jiného. Napíšeme úplně to stejný, akorát tady dáme end gateway a jsme tam. Můžete vidět, že máme vertikálně oba portály. No a teďkon si vezmeme lever, vezmeme si to a pojďme. O, taková škoda. Jednoduše mají mod, který jim dovolí strkat portály do sebe. A není to jen tak lehký, musíte tam potom vzít i pár command bloků a dát to všechno dohromady. Takže tenhle ten fake byl mega dobře propracovaný. Za tohle to dávám palec nahoru. Tady tím vám celkem poradím. Pojďme dát More World Options. Sem dáme Superfly, dáme Customize. A tady místo grass bloků dáme něco úplně jiného. Dáme sem totiž White Concrete. No a jakmile to máme, dáme Done, dáme Create New World. A nebo pokud byste nechtěli vytvářet Superflat svět, tak budete muset postavit chunk jenom z bílých bloků. Což můžete vidět, že vypadá extrémně hustě. No a my si vlastně vezmeme mapku. Tu mapku si otevřeme a můžete vidět, že ji máme úplně celou bílou. Teďkon si uděláte jednoduše stěnu. Na tu teď budete potřebovat item framey. Ale ještě dávajte bacha na jednu věc, protože vy se z tady té mapy musíte dostat pryč a až potom vlastně můžete něco začít dělat. Takže třeba nějak tady. Postavíte si takhle zeď, kterou musíte vyplnit a dáte na to už jenom jednoduše ty mapy. A jakmile budou úplně všude, tak použijete buď to žebřík, což vám ale s hodně velkou pravděpodobností spadne, jak můžete vidět po nějaký chvíli. A nebo jednoduše si vezmete vajny a dáte tam ty. Takže šup, takhle pojedete. Do té doby, než se dostanete úplně nahoru. No a tady pak už potom jednoduše můžete vylíst a tady to třeba vůbec ani nejde vidět. Jo, musíte dávat bacha, musí to být fakt úplně všude ty vajiny. Jakmile nebudou na jednom bloku, už se nepohnete dál. Tak měl bych mít všude, tak pojďme vylíst, jo, je to extrémně divný. Mně přijde, že vůbec jako se neto nevznáším. No a tady třeba můžete udělat tomu týpečkovi, co sem poleze, takovou show, že sem hodíte tohle, můžete mu to hodit i na zem a bude úplně confused. Představte si, že prostě lezete. Čistě teoreticky vy to můžete dát i tady. Takhle asi úplně všude, aby to neviděl. No a jakmile on bude líst, tak si budu říkat, co to sakra je, to vůbec nechápu. A pak až vleze sem, tak už nebude vůbec chápat, protože jediný, co uvidí, tak bude bílo, ať se bude rozjet na jakoukoliv stranu. Ale nesmí se podívat nahoru samozřejmě. Počkej, tak tomu fakt nechci věřit, že to bude pravda. Tomu reálně nevěřím. Pojďme si vytvořit nový svět. A tady to musíme hnedka zkusit. To by se mi normálně splnilo, se dá, jsem vždycky chtěl mít barevný psa. Takže co máme udělat? Jsme tady. A když tady spawnu vlka, použiju na něj nějaký barvy, třeba, já nevím, že bych chtěl modrý psa. Počkej, to nefunguje. No ale tady ten typek nám poradil způsob, jak toho docílit. Lomeno summon. Vlnovka. A teď tam byl nějak Minecraft Entity Born. Něco takového. Ne. OK, tady
nebyla tečka, tady bylo potržítko. Ačkej, pořád to nefunguje. Ne, já tady mám jenom 3 M. Ono to fakt jede, tě mám modrýho psa, to si děláš srandu. Wow, tak schválně, co bude ta nejhezčí barva, černýho vlka, what, to je mega. To vypadá všechno hrozně skvělé. Ale Scooby-Doo, máme prostě Scooby-Doo. To je hrozně skvělý, hele, fialová, to vypadá drsně, jako nebudu lhát. Magenta, jakž takž tady. Světle modrá, ta je nejhezčí podle mě, jako fakt reálně ta světle modrá je ta nejhezčí. A modrá, ale jo, to vypadá taky dobře. Nejvíce podobá realitě asi hnědej. Jako fakt třeba takový Scooby-Doo, že jo. Takže tenhle triček ukončuju tady s malým Scoobym. Scooby, řekni na to něco.